Pane profesor, nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, vítajte na dialogoch o myslení a budúcnosti. Tento koncept prináša investičný fond H2O fond SICAV Praha a napriek tomu, že sa jedná o českú entitu, má svoje korene v Košiciach. Tieto stretnutia máme plán organizovať raz štvrťročne, aby sme prinášali na Slovensko a do Čiech atraktívnych hostí a atraktívne myšlienky. Je bez diskusie, že žijeme dobu, ktorá sa vyznačuje mnohými prívlastkami a určite tým prívlastkom nebude to, že je to doba pokojná. Žijeme pod prebytkom informácií. Napriek tomu prebytku informácií nemôžno povedať, že by sme nachádzali poznanie. Pokiaľ nenachádzame poznanie, tak ako môžeme nájsť múdrosť? A pokiaľ by som parafrázoval T.S. Eliota, kde sa nám stratil život v tom bytí, takisto ako kde sa nám stratila tá múdrosť v poznaní. Ono to trochu súvisí so šťastím v živote, ktoré si hľadáme. A na hľadanie šťastia je potrebné vynaložiť mnoho energie, ale aj odvahy. Vystúpiť z tej komfortnej zóny a možno búrať tie predsudky, ktoré napríklad hovoria o tom, že šťastie súvisí s peniazmi, aj keď sa to ukazuje, že to úplne nie je pravda, alebo s veľkosťou majetku. Samozrejme, pokiaľ nežijete na hranici chudoby, ale to pán profesor o tom bude hovoriť neskôr. Chcem tým povedať, že šťastie v živote ako kategória vyžaduje naše úsilie. Šťastie dnes nie je kategória, ktorú by sme získali automaticky, alebo nie je to kategória, ktorá nám spadne jednoducho z hora. Za šťastím je treba utekať. Nie nadarmo sa hovorí, že to honba za šťastím. Ale to, o čom nie je asi pochýb, je to, že šťastie v živote okrem iných faktorov spočíva na kvalite sociálnych a medziľudských vzťahov a na kvalite vzťahov hlavne v tých menších skupinkách, kde ľudia sa prirodzene cítia komfortne. No a samozrejme na rozvoj a kultiváciu tých vzťahov medzi ľuďmi vplýva aj ich komunikácia. A pokiaľ hovoríme o komunikácii, dámy a páni, tak hovoríme práve o tej kvalite komunikácie, ktorá súvisí aj s našim podujatím, pretože toto podujatie sa volá dialógy. A my sme zámerne túto sériu nenazvali diskusia, ale dialógy z dôvodu toho, že ako si spoločne vnímame, že tá diskusia je inej povahy ako dialog. Účastníme sa diskusie kvôli tomu, aby sme, alebo počúvame v rámci diskusie hlavne kvôli tomu, aby sme mohli odpovedať. Aby sme zvíťazili v tej diskusii, aby sme našim názorom opanovali ten diskusný priestor a úplne ideálne, aby ten, s kým vedieme tú diskusiu, keď prišiel so svojím názorom, aby z tej diskusie odchádzal s názorom logicky našim. To je diskusia. Dialóg je inej povahy. Cítime, že ten dialóg, už z gréckeho dialógos vyplýva, že je to výmena slov medzi dvomi. Je založený na inom základe. Nesúťažíme v ňom. Snažíme sa počúvať, aby sme porozumeli názoru toho druhého a aby sme mohli v tom dialogu pokračovať, hoc s tým názorom nemusíme súhlasiť. O tom je ten kultivovaný dialog a práve ten dialog vplýva na posilňovanie a kvalitu vzťahov. Budúcnosť je to tiež slovo, ktoré je v našom programe dialógu myslenia budúcnosti. Budúcnosť nevzniká v žiadnom kriku. Budúcnosť nevzniká v koherentných, homogénnych
názorových bublinách, hoc dnešný svet a dnešná komunikácia a hlavne sociálne médiá tú homogenitu v názoroch silne podporujú. Budúcnosť vzniká v rešpekte, v porozumení, v hľadaní pravdy, v dialógu práve s našim okolím. A o tom všetkom sú dialógy o myslenia budúcnosti, ktoré budeme prinášať v mestách na Slovensku, ale aj v Českej republike. Našim prvým hosťom, dámy a páni, je profesor neurológie na Yale University. Našim hosťom je osoba z významného československého rodu, ktorého predchodcovia sa významným spôsobom zaslúžili o rozvoj a budovanie Československa už od Prvej republiky. Našim hosťom je ale tiež osoba, ktorá má záľubu v hraní na dudy alebo gajdy po slovensky. Našim prvým hosťom, dámy a páni, je profesor doktor Martin Jan Stránska. Prosím, potlesk. Ďakujem. Pokiaľ hovoríme o organizácii dnešného stretnutia, pán profesor súhlasil s tým, že sa podelí so svojimi myšlienkami v priebehu 30 až 45 minút na úvod tohto stretnutia. Po skončení tejto prednášky budete mať vzácnu príležitosť pánovi profesorovi klásť otázky, ktoré vás zaujímajú, o ktoré sa pán profesor odborne zaujíma. A máme ambíciu toto podujatie končiť približne o 19:30. Vážené dámy, vážení páni, týmto otváram dialógy o myslení a budúcnosti. Verím, že po skončení podujatia odídete s množstvom dôležitých informácií, ale takisto vyjadrujem nádej, že odídete nie len s informáciami a odpovediami, ale odídete aj s lepšími otázkami, ktoré budete môcť položiť na niektorých z našich ďalších dialogov o myslení budúcnosti. Vítajte. Pán profesor, je to vaše. Děkuji. Děkuji mnohokrát, pane Krátký. Já jsem strašně poctěn, že jsem byl pozván sem do města, které mám strašně rád a vás taky. Já to tady na Slovensku mám moc rád. Akorát můžu trošku poopravit to, co jste vy řekl, že budete mít nejenom podněty, ale budete mít hlubokou depresi, až se s váma rozloučím. Za mě, nevíte, jak jsem tady rád, včera jsem měl přednášku v Českém senátu o morálce, takže nemůže to být horší, jdeme jenom nahoru. Já jsem přemýšlel o tom, co bych vám řekl a tak jsem se rozhodl, že vám řeknu prostě úplně všechno. Napral jsem asi 5 nebo 10 témat do 30-minutové přednášky. Snad tam každý z vás najde něco, ale samozřejmě bude to, o čem byla už řeč, bude to o tom, jací jsme. A my jsme náš mozek. Takže s tím mozkem začneme. Já vás velice rychle naučím trošku neurologie a neuroanatomie, jak ten mozek vlastně vypadá a funguje. A pak se podíváme na to, kam jsme se dostali během velice rychlé, krátké doby, co se týče používání digitálních technologií jako takových, a tím myslím sociální sítě, mobilní telefony a tak dále. A pak skončíme u nás, poněvadž tato přednáška skutečně je o filozofii. Je to o tom, jací jsme a kam směrujeme. Může to tak být? Dobře, pač nic jiného zatím nemám. Takže začneme jednoduše. Já si vyberu, koho si, to je interaktivní přednáška, musím si někoho vybrat. Já vyberu si tuhle krásnou, pardon, že ukazuju, vyberu si vás, ano, a požádám vás, abyste přišla za mnou. Pojďte. Děkuji. Zastavte se. Děkuji. Moc hodná, můžete se vrátit a posadit se zpátky tam, kde jste byla. Ano, to bylo jednoduchý, že jo?
Ještě jsem s ní neskončil. Tak a teď vstaňte znovu a pojďte za mnou znovu. Pojďte. Ano. Ještě jednou, prosím pěkně. Pojďte. No. Dobře. A můžete se zastavit a posaďte se. Dobře, to stačilo. A už to nebude po třetí. Děkuju. Ne, posaďte se. Já jsem si vás vybral, poněvadž vypadáte velice milé, sympaticky, ale sedíte úplně ve prostřed. A mohla jste jít tudy, anebo mohla jste jít tudy. Pokaždý jste vstala, šla jste tudy a pokaždý jste vstala a koukala jste se celou dobu na mě a otočila jste se pokaždý úplně stejně. To, co mozek udělá jednou, nemusí udělat dvakrát stejně. Pokud to udělá dvakrát stejně za sebou, do konce svého života to bude dělat stejně. Ledaže někdo anebo něco ten mozek neovlivní. Pokud se vás nezeptám a teď přemýšlíte o tom ještě jinou cestou, tak váš mozek zůstane prázdnej. Jenom bude umět tu jednu věc. Takže my se narodíme jako prázdné pole, na kterém vlastně ten mozek čeká, že se budou dít a ten kombajn, to je vaše matka. Ještě než se narodíte, ona tam už dělá cesty. V tom mozku už spoje. Její nálada ovlivní náladu miminka. Slovenské děti brečí s jiným přízvukem než čínské děti. Jestli maminka poslouchala Karla Gotta, když to dítě se narodí a slyší Karla Gotta, začne se vrtět. Takže se začnou tvořit buňky a spoje a začnou se tvořit sítě. Takže když jsme v našem věku, náš mozek metaforicky vypadá takhle, máme už určitý zvyky, zlozvyky, tady ještě může se něco dít a tam už je to docela hodně zarostlé. Ten mozek má strašně moc buněk. Má těch 100 miliard neuronů, to jsou jenom ty buňky, které se starají o mysl, ne ty ostatní, který to všechno drží dohromady a každá z nich má 10 000 spojů. To znamená, že náš mozek je skutečný superpočítač, který funguje v rychlosti 1 trilion bitů za sekundu. Nikdy nebude počítač, co tohle bude umět. Ale nikdy neříkejte nikdy, poněvadž už na tom pracujou. 50 000 za den, co to je, kdo to uhodne, mozková funkce? Chce někdo? Počet nezávislých myšlenek a jdou přes oči převážně. To, co vidíme, je převážně to, o čem přemýšlíme. 2000 u mužů, 10 000 u žen? Počet slov za den. Dámy to potřebují trošku víc probrat, ale stejně všichni kecáme příliš moc, pouze 500 z nich mají jakoukoliv hodnotu. Všechno začalo před mnoha miliony lety a každých pár milion let se na ten mozek nabalila další kůra, až tak, že před 200 000 lety jsme vytvořili ten takzvaný nový mozek, kde máme ten frontální lalok tady vepředu, nahoře vlevo. A ten nám dává možnost přemýšlet o tom, o čem jsme přemýšleli. Nikdo a nic jiného tohle to nedovede. A takhle to vypadá anatomicky, to je ta bavlna, která je pod tou lebkou. Tady vidíte nos vlevo, tady je nahoře ten nový kortex a když jdeme do toho kortexu, tak tady máme ty trasy. Tohle je speciální technika, to jsou ty spoje. A když se přiblížíme, vidíme, že končí v něčem, co vypadá jako les a když se přiblížíme, tak vidíme tam tečky a tady jsou ty neurony. Tohle je náš mozek. Je to ústředna, která čeká na to, aby se dělo drátování. A tady je jeden z těch neuronů. 10 000 spojů. Takže je to skutečně mechanicko-anatomický orgán, který má své části. Každá část dělá svou věc. Tady vzadu to modrý třeba se stará o zrak. Vepředu je ten rozhodčí, tady dole je paměť. A tady je třeba paměť na obličeje, takže když při operaci já se dotknu této části mozku a ptám se, co vidíte, a pacient řekne tchýni a já udělám pst a vypálím tchýni. Pak tchýně přijde do místnosti a on řekne, dobrý den, kdo jste vy? Může to být užitečný, že jo? A pak je to organizovaný jako knihovna. Každá část toho mozku má svoji knihovnu a v knihovně to má taky jednotlivé části. A knihovna má v sobě paměť. A paměť se tvoří, když spíme.
Stejná škola, stejná učitelka, stejný kurikulum, škola se otevře o půl hodinu později a mají lepší výsledky na testech, poněvadž děti jsou vyspalí. Takže pokud si budete pamatovat něco z dneška, dáte to tam dneska večer, ale musíte to udělat přes proces. A ten proces se říká formace engramu. Engram je neurologické slovo na pavučinu. To znamená, že veškeré informace, aby zůstaly ve vaší hlavě, se musí přicvaknout k něčemu jinému. Jak to funguje třeba jednoduše, máme červený baťoch, první rok jdeme s ním na dovolenou do Tater, druhý rok do Sardinie, třetí rok plánujeme dovolenou, otevřeme skříň, vidíme baťoch a pamatujeme si, že jsme byli tam a tam. A máme pavučinu, ve které jsou 3 na sebe nezávislé věci. A anatomicky a neurologicky to funguje přes 3 procesy. Tohle je trošku složitý, ale je to jednoduchý, poněvadž pamatujeme si jen to, že to má 3 fáze. První fáze je, že získáváme informace, to děláme teď. Na to je ta moderní technologie úžasná. Najdeme všechno hned, rychle. Ale pak to někdo nebo něco musí dát do toho engramu. Ten mozek musí být nucen přemýšlet o té 3. cestě, o té 4. cestě. Tomu říkáme laicky vědomost, ale pak chceme, aby ten mozek byl moudrej, aby uměl přemýšlet a řešit problémy, aby vzdálené centra se mezi sebou spojily. Tomu říkáme moudrost. Všimněte si, že neexistuje žádná cesta přímá, která vede od informací přímo k moudrosti. Musí to projít určitým procesem. To znamená, že pro mozek vědět vůbec neznamená rozumět. Ať si každý z vás zná spoustu lidí, kteří jako jsou bezservisři, ale prostě nerozumí ničemu. Zatím stojí právě ta anatomie. Takže nové spoje se tvoří jak? Přes to porovnání. A nejlepší způsob, jak porovnat, je diskutovat a hlavně dělat chyby. Až když mozek zkouší a dělá chybu, tak se učí. Ve škole se chyby mají odměňovat a ne trestat. Nejchytřejší mozek je ten, který udělal každou možnou chybu. Jenže v tomhle celém procesu nám brání 2 věci. Jedna je evoluce a druhá je moderní doba. Co se týče té evoluce, jestli si pamatujete, ten mozek se vytvořil postupně a ta nejnovější část, ten frontální lalok vlastně funguje jako rozhodčí. Tam právě měříme otázky jako mám to udělat, nemám to udělat, mám to ukrást, nemám to ukrást. Na základě frontálního laloku vznikla morálka. Třeba. Ta stará část se stará o přežití, utéct a nebo bojovat. A která z nich, oni jsou permanentně v rozporu, si myslíte, funguje líp? Která je silnější? Kdo to uhodne? Ta stará, ano, ta to dělá 4 milion let, ta moderní jenom pár set tisíc let. A to je strašně důležitý, poněvadž to vysvětluje, proč představy jsou vždycky silnější než fakta. Je to prostě úplný blbec, ale já vím, ale já ho stejně mám rád. Jo? Proto kupujeme ty nejhorší noviny, bereme vitamíny, poněvadž si myslíme, že nám pomůžou, koupíme hodinky, které jsou strašně drahé, volíme úplně nejhorší lidi do politiky, v Americe jsme na to specialisté, jdeme do kasína, poněvadž si myslíme, že vyhrajeme a když nemáme tu představu, tak si ji vymyslíme. A proto jsme si vymysleli Boha, který je náš Bůh. Úplně jiný než od toho Boha v islamském světě, úplně jiný než od toho Boha v Indii. Ale neberte jim ho, poněvadž oni jsou úplně přesvědčení stejně jako my. Takže ty představy jsou skutečně strašně silný. No a když se dostaneme k naší moderní společnosti, k dnešní době a k naší evoluci, tak ta vypadá takhle, zleva doprava. A ty poslední 3 panáky, ty jsou poměrně moderní. No a když jsme už u té technologie, tak tady jsme v České republice, vy jste na tom trošku líp, ale ne moc, ale průměrný člověk kontroluje svůj mobil nebo obrazovku až 80krát denně, stráví 7 hodin denně v tom světě, 25 z nás komunikujeme mezi sebou pod stejnou střechou digitálně a víc než 50% z nás s tím usínáme a probouzíme se. Naše děti jsou na tom hůř. Ty jsou sice na tom trošku míň, jen 4,5 hodin denně, ale na rozdíl od nás dospělých 99% času jsou sociální sítě, hry a surfování.
My to možná používáme trošku víc pro práci, ale oni ne. Takže konverzace mezi nima vypadají takhle, to všecko znáte, že jo? A nebo když jdeme do kavárny, tak to vypadá takhle. Nebo když jdeme na jízdu, tak to vypadá takhle, všimněte si řidiče. Nebo když se lidi baví sebou v letišti, než odletí, tak to vypadá takhle. No jak jsme na tom tady na Slovensku a v České republice, tohle je počet minut před obrazovkou, tady zleva doprava. A tady máme země a jestli můžu tady Slovensko, vy jste na tom líp než my v Česku, vy jste tady dole, ale i tak, když jdeme sem doprava a dolů, tak máme skoro těch 400 minut denně v tom světě těch obrazovek. Nejhůř jsou na tom v Indonésii a nejlépe v Itálii, tam jenom otevřou okno a křičí ven. Takže, no, ale zatímco tohle se děje, nejsme šťastní. 30% nárůst deprese během posledních 10 let celosvětově až tak, že dneska se více lidí sami zabíjí, než zemře ve všech válkách, vraždách a teroristických činech dohromady. Národní ústav duševního zdraví 30% z nás a 40% z našich dětí trpí, cituji, vážnou nebo středně vážnou psychologickou poruchou. 1/3. V republice České od 2000 spotřeba antidepresiv se 6znásobila. Hloupneme. Rok co rok. Výsledky ve všech školách, ve všech zemích jdou dolů. Stejná učitelka, stejný kurikulum, stejná škola, dolů. OECD během posledních 10 let průměrná úroveň gramotnosti stagnuje nebo klesá ve všech zemích, s výjimkou Skandinávie. Proč? No vy to teď víte. To, jak se mozek učí, anebo neučí, je důležitější než to, co se učí. Takže když tam není dialog, když tam není interakce, když je tam jenom plochá informace, žádný šipky dolů neexistují. A my to vidíme nejvíc, když se podíváme na výsledky výuky z obrazovky anebo z papíru. Stejná třída, stejné žáci, stejný úkol, když to čtou z papíru, mají o 1/3 lepší výsledky na všech standardizovaných testech, poněvadž to má neurologické dopady. Já vám to ukážu, jak to funguje. Přečtěte si tohle. Tady vidíte, jak jsme začali s tím, že se učíme přes vizuální vzory. A právě si zapamatujeme věci jako vizuální vzory a když je to na stránce, tak ten vizuální vzor je zarámovaný někde na té stránce a ta stránka je jednotlivá, neskroluje se. Tak mozek si to pamatuje líp a pak tu stránku může dát do knížky a pamatuje si líp, kde to dá v knížce a taky to drží v ruce a pravá ruka jde do levého mozku, kde je centrum řeči. Tak si to pamatuje podvědomě líp. Stejná škola, jak jsem řekl, stejná učitelka, když tu školu otevřete o půl hodinu později a vytisknete všechno na papír, výsledky jsou úžasné. Nepotřebujete dělat nic jiného, abyste reformovali školství. Jenom tyto 2 věci. To není názor. No a když se dostaneme k tomuhle vlevo, tak se dostaneme do trošku velké katastrofy, poněvadž jednoduše řečeno to narušuje. Máme to pořád, i když to máme vypnutý nevědomě, i když to bliká tady v kabelce, jak se teď stalo paní, tak ona se tam podívala, aby zjistila, že jí kabelka nehoří. A tím pádem vlastně zapomeneme na to, co zrovna se říkalo, co jsme dělali. Takže plošně máme horší výsledky ve výuce, ve firmních jednáních a tak dále. To není názor, těch studií je strašně moc. No a jak a proč to vlastně funguje? Proč to prostě jsme se dostali sem? No, podívejme se, jak fungují sociální sítě a tam to najdeme, ten recept na to. Tady máte tvrzení prvního ředitele Facebooku, který rezignoval na základě toho, že zjistil, jak Facebook funguje. A Bůh ví, co to udělá s mozky našich dětí. Co to udělá?
Tohle je neurochemický nosič dopamin, který spojuje, hádejte, toho rozhodčího nahoře vlevo s tou hlubší částí toho mozku. A ten se stará o slast. Kdykoliv cítíme se dobře, cítíme, že jsme něco vyhráli, nebo někdo se do nás zamiluje, nebo bereme heroin, nebo vyhrajeme něco na video, že ten dopamin aktivuje tu trasu. Když já dám mozek někoho, kdo hraje 11 hodin videoher do magnetické rezonance a dám mozek někoho, kdo bere heroin do magnetické rezonance, tato stejná trasa se rozsvítí a já nedokážu poznat, který mozek patří komu. To je jednoduché. A když programátoři vymysleli tento reflex v Silicon Valley, kde měří hladinu dopaminu, na základě čeho ten program buď se dostane na trh, nebo ne, a když přišli s tím, tak řekli, Hergot, teď to šlo strašně nahoru, poněvadž z tohohle se může stát tohle. A z tohohle se přeci musí stát zase tohle. A tím vytvořili návykovost. Čekáme na tramvaj, máme pár minut, tak si vytáhneme mobil a podíváme se, co je novýho. Stoupneme do toho světa, místo abychom se koukali a žili v tom světě, pošleme tam nějaký vzkaz, čekáme na to, co bude a zůstaneme v tom uzavřeném kruhu dokola a dokola a dokola. Až tak, že absolutní většina z nás bez toho už nemůžou být. Je tady někdo, kdo nemá mobilní telefon sebou? Během 15-20 let jsme vytvořili povinnou 5. končetinu lidského těla. 250 000 let to tady nebylo. Nemám mobilní telefon, musím se vrátit, musím ho najít. No, a když se podíváme, jak mezi sebou komunikujeme, tohle je statistika jenom do roku 2018, tak u mladých lidí, kteří jsou tím odkojeni, skoro jenom maximálně 1/3 jejich komunikace už je osobní. Oni komunikují přes ten mobilní telefon nebo přes tu obrazovku. Takhle žijou. 1/3. Jenom osobně. Ostatní je ten technologický svět, takže když to sečteme a podečteme, než je jim 18, stráví 30 školních let před tou obrazovkou, což se rovná s 16 lety práce. No a to právě vysvětluje ty statistiky. Tady máme počet hodin, co to dítě je před obrazovkou, nalevo dole žádná, tady je 5+ hodin a tady máme křivky deprese. Je absolutně přímá souvislost s nárůstem deprese a používání obrazovek, hlavně u dětí, ale u dospělých to platí taky. A tady máme ty testy. Tady máme, kdy se vynalezl iPhone, kdo to ví? Rok 2000. iPhone, ten s tou obrazovkou, 2007, tuším. Jo. Takže když jdeme nahoru, přímá souvislost s výskytem iPhone, poněvadž tam jsou ty světýlka. Tam je tohle a tohle. Když máte tu starou Nokiu, tak ta nemá tohle. Takže tady vidíte, to jsou celosvětové výsledky těch standardizovaných testech. Takže máme tuhle rovnici. Promiňte, je to trošku drzý slovo, ale budeme si to pamatovat. No a odráží se to taky i v té době, teď se dostáváme k nám. Doba, kdy jsme byli schopni se soustředit na úkol v roce 2006 byla až 2,5 minut, dneska je to 40 sekund. Poněvadž potřebujeme pořád tu stimulaci. Takže jaké jsou ty neurologické dopady této moderní technologie? Závislost, nárůst psychických poruch, hloupnutí a hlavně mění to způsob, jakým se ten mozek učí, jakým ten mozek vlastně prochází tím životem. Co vidíte a co nevidíte? Dám vám minutu na to, já tady vždycky musím pohladit to sluňátko tady. Poslední slon, který má kly v tomto stádě. Poněvadž se loví a zabíjí kvůli tomu, že je mají. Takže oni vytvořili genetickou mutaci, při které se narodí bez nich. Takže jsou naživu. Sociální hierarchie je rozhozená, ale oni jsou šťastní. Tomu říkáme
trošku nekorektně deevoluce, kde něco, co se tvořilo pár set tisíc let, přichází o svou přirozenou schopnost. Tohle je aglomerát magnetické rezonance 3000 dětí z Cincinnati nemocnice v Americe. A tohle je ta hlavní trasa mezi tím frontálním lalokem, ta dálnice, a tou pamětí tady. To, co je modrý, se drží dohromady, to, co je bílý, se rozpadává. V přímé souvislosti s počtem hodin, co to dítě je před tou obrazovkou. Tohle je digitální technologie na lidský mozek a rovná se to s lovcem slonu. Lidská deevoluce na anatomické úrovni. A tohle je ta studie z nejvěrohodnějšího časopisu, která to dokázala, počet hodin před obrazovkou a schopnost si pamatovat a inteligence. Přímá lineární souvislost. No, my to víme, vy to víte a ty lidi, kteří tu technologii vynalezli, to věděli a nedovolili svým dětem, aby ji používali. Tim Cook, Bill Gates, Steve Jobs, nedovolujeme iPad doma. Je to moc nebezpečný. Od Steve Jobs. A posílali a posílají své děti do této školy. Waldorf School, vy je máte tady taky, myslím, na Slovensku a vyznamená se tím, že tam nemáme ani jeden počítač. Americká pediatrická akademie, Světová zdravotnická organizace to už dávno věděli a mají tyto stanovisko, žádné obrazovky pro děti do 2 let, 2 až 5 hodin denně a víc než 5-2 hodiny denně. Ne víc. UNESCO, nadnárodní organizace, která monitoruje výuku, závěr jejich zprávy, zákaz mobilních telefonů ve všech školách. Vy jste to naštěstí udělali, děkuji. Nadměrné používání vede k horším výsledkům a k emoční nestabilitě a 79 zemí to ví taky a taky to udělali. Takže aspoň to. Náš ředitel Národního ústavu duševního zdraví, pan doktor Horáček, digitální technologie jsou jako závislostní drogy. Pokud stát reguluje heroin, měl by chránit děti před sociálními sítěmi a digitální technologie. No tak podívejme se, co vůbec dělají ty další digitální technologie, teď když už jsme se bavili o těch mobilních telefonech a sociálních sítích. Začali se na to koukat ve Švédsku v Karolinském institutu v roce 2023 a zjistili, že existují jasné vědecké důkazy o tom, že digitální nástroje spíše zhoršují, než zlepšují učení studentů. A 126 studií to potvrdilo. Iniciativy, které rozšířují přístup k počítačům, teď už jsme u počítačí, nezlepšují známky a výsledky testů ve školách, kromě toho snižují studijní výsledky žáků ve srovnání s osobními kurzy. A jde to dál. Takže otázka dne je, kdo potvrdil, že digitalizace ve školství vůbec je přínosný. Nikdo. Nikde. A vyšly 2 studie tento rok. Jedna 650 000 studentů, žáků, 65 zemí. Tady vidíte to, co je modrý a nahoře je dobrý. Takže tady vidíte matiku, tady vidíte vědu. Nikdy nepoužívá počítač 1-2krát za měsíc, 1-2krát za týden, denně. Další studie. 690 000 studentů z 81 zemí. To stejný. Tím víc, co používáme počítače pro cokoliv. Pro cokoliv. Tím jdou dolů naše schopnosti. Poněvadž mozek nemusí přemýšlet. Neporovnává. Nedělá chyby. No, co tomu všemu brání? Komerční zájmy, firmy chtějí, abychom to koupili, společnost si myslí, že je to moderní, všichni to musíme mít. Školy, teď už si trošku výrady, u nás ještě ne, lékaři. Zatím nevydala Česká lékařská společnost žádné stanovisko k tomu, já nevím, jak tady u vás na Slovensku, jestli to vydali nebo ne. A rodiče, k těm se dostaneme. Takže co bychom měli dělat? No, potřebujeme vydat
pokyny. Skutečně potřebujeme jít s tím trošku dál, potřebujeme se podívat na ty sociální sítě a vůbec na používání moderní technologie v práci a v životě. Potřebujeme, aby ty, kteří nám to nabízí, za to nesli zodpovědnost. Když já nemůžu pomluvit někoho v novinách, proč můžu říct anebo vydat strašně hanebné zprávy do internetu a nenést za to takovou zodpovědnost. Školy samozřejmě, absolutní zákaz mobilních telefonů, učit, diskutovat, bavit se a pochopit, že soudružnost třídy a duševní zdraví je to, co určuje akademické výsledky. A teď jsme u toho nejhoršího. Jsme u rodičů. Oni jim to dali. Oni to používají. Takže doma to mnohokrát vypadá takhle, anebo takhle. To už je hrozný vzor. Anebo takhle. To, že se to vůbec vyrobí a koupí, stačí, že jo? Rodiče by měli dělat to, co vždycky dělali. Přestat se bát o své děti a vrátit jim zodpovědnost a nezávislost. Naučit je žít v přírodě a ve společnosti. A hlavně naučit je dělat chyby. Vysvětlovat, mít empatii, ale prostě nechat je být. Tak a teď se dostáváme k tomu nejnovějšímu, k umělé inteligenci. My v neurologii s tím máme velký problém. Poněvadž mysl není mechanický, je dynamický. Nechceme, aby nějakou nejasnost pro nás za nás vyřešil lepší program. A rozhodně nejsme přesvědčeni o naší budoucnosti, co se týče umělé inteligence. A nejenom my, ale ty lidi, kteří to vynalezli. Stejně jako ty lidi, kteří vynalezli sociální sítě, vydali prohlášení, tak lidi jako Elon Musk, Sam Altman a další podepsali 3 petice, aby se to zastavilo. Ale asi to nemysleli moc vážně, poněvadž pořád vydělávají miliardy přes jejich sociální sítě a další. Podstatně zajímavý, pro mě aspoň, je energetická potřeba umělé inteligence. Umělá inteligence je naprogramovaná tak, aby zdvojnásobila svoji kapacitu každých 100 dní. To znamená, že 100 dní od dneška to bude chtít 2x tolik energie. Když se podíváme na energii, co to stojí, třeba vezmeme jeden superpočítač, tady to máte, a porovnáme to s lidským mozkem, tak to je asi zhruba jako energie jednoho banánu a veškerých světel v Manhattanu. Za stejnou kalkulaci. Pak jsou tam samozřejmě i další energetické zdroje, jako je voda, která to potřebuje ochladit. Když napíšete 100 slov do počítače, tak to vyžaduje půl litru vody, aby se ten počítač někde v tom datacentrum ochladil. No a co to dělá s naším mozkem? Ano, v Massachusetts Language Institute teď dokončili před pár měsíci studii, kde rozdělili skupinu lidí, aby nás začali psát eseje. První to dělali bez ničeho, druhý používali Google, ale jenom aby našli informace, a třetí používali ChatGPT. Podívali se na jejich mozky za 3 měsíce potom, co takhle začali pracovat, a zjistili, že ty, kteří používají ChatGPT, mají 47% pokles mozkové aktivity. 83% z nich si vůbec nepamatovalo, co tam napsali. Poněvadž to dostali zadarmo. A nejhorší na tom bylo, že ty lidi, kteří to používali, ten mozek zůstal stejně poškozený po tom, co to přestali používat. Až si odvyk. Poněvadž s umělou inteligencí nepotřebujeme přemýšlet. Nedrátujeme. Nic se tam neděje. Takže je strašně důležité si uvědomit, že umělá inteligence nemá vůbec nic společného s inteligencí a s vědomím. Je to program, který funguje jen na základě jedné věci. Bere jazykové a datové výstupy. Nic jiného. Jenže tím, že to dělá tak šikovně, simuluje znalost. A my tomu říkáme vlastně epistémie.
Simulace znalostí se stává nerozeznatelnou od skutečné lidské inteligence, přičemž jazyková věrohodnost je braná jako náhrada za pravdu. Mluví to s námi? Nemluví to s námi, je to program. Program nemůže mluvit. Ale představy jsou vždycky silnější, než jsou fakta. Nic z toho, co jsem vám řekl, jsem si nevymyslel. Obrovští myslitelé, jako je Hawking, Einstein a Lorentz, otázkou je, zda již člověk nepřekročil bod, z něhož není návratu. Už máte tu depresi, nebo ještě ne? Ještě ne, bude hůř. Dobře, trošku přitlačím. No a proč a jak jsme se teda dostali k této přednášce? Jak jsme se vlastně dostali sem? Poněvadž jsme se dostali jako civilizace do perfektní bouře. Staly se dvě věci najednou, které se nikdy nestaly. Máme 70 let blaha. Nikdy se nám nedařilo tak dobře jako dneska. Ignorujeme to, co nemáme, a hlavně, ať je Kaufland plný a ať jdu na tu dovolenou a ať to dostanu teď a ať rozhoduje. Kdyby naše rodiče měli polovinu toho, co máme my, tak by se zbláznili. Si stěžujeme, ale jsme rozmazleni. A do tohohle z toho prázdného prostoru vznikl návykový produkt, který používáme, poněvadž můžeme. Kdyby tady byla 3. světová válka, nebo kdybychom byli někde jinde, tak bychom neřešili, kde máme GPS. Řešili bychom, aby přežili. Až to jsme řešili těch posledních pár set tisíc let. A na základě tohohle z toho naše civilizace se strašně rychle změnila. Víc během posledních 25 let, než během předchozích 25 000 let. Máme úplně jinou strukturu celosvětové politiky, ekonomické a politické. Demokracie se přestává být relevantní, protože všechno je nad ní, je to rychlejší. Aby byla demokracie, musí být čas pro dialog. Když máme TikTokového prezidenta ve Spojených státech, tak nemůžeme mít demokracii. To je jednoduchý. To chaos. Takže vlády ztrácí relevanci, elity a hierarchie ztrácí relevanci. A začínáme všichni vypadat, i když si to myslíme, nebo spíš přemýšlet, jako mravenci. Jak to vypadá? Golfový turnaj 1971, fešák ve prostřed Arnold Palmer, chlapi v saku a v kravatě, úžasný. Ženský sukni. Stejný turnaj 2018. Když to nevyfotíte, tak to neexistuje. V rámci tohohle z toho absolutní pravdy a zákony přírody ustupují slepé víře v té digitální technologii, v tom, co máte v té kapse, bez čeho nemůžete být. Ale přeci jenom jsem člověk a potřebuju aspoň se znát, potřebuju přijetí, potřebuju někam patřit. To je moje přeci sociální touha, každého z nás. Jenže dneska se hodnotíme na základě virality, na základě kolik a ne čeho. A právě upřednostnění tohohle z toho přijetí a identity za každou cenu znamená, že když nám to nikdo nedá, tak my si to musíme najít sami v sobě anebo na sobě. A proto se atomizujeme, začínáme se chovat jako jednotlivce a narcisti. Proto se potetujeme. Pač to jsem já, tady mám mámu, tady mám znamínko, nic proti nikomu, ale prostě to jsou ty neurologické vysvětlení. Proto si propíchnu ucho. Pač to jsem já. A když nevím, kdo jsem já, tak si to vymyslím, to pohlaví. Dneska už je jich 32. A v rámci toho pravda a realita se totálně rozmělní a stane se pohyblivá. A jedině, jak se verifikuje, je, že vznikne to nejhorší. Influencer, dřív to byla matka a kniha, teď je to někdo, kdo musí být úplný blázen, a selfiečko. Když jsem to nevyfotil, tak jsem tam nebyl jsem to já. Tohle to mě dává tu legitimitu. Při všem, co dělám. Zemřel 5 sekund po té fotce. A nebo takhle.
Takže lidský druh v rámci toho všeho se mění ze skupin diverzifikovaných členů s jasnou identitou v izolované členy v rámci superdruhu, který ale myslí kolektivně. A tomu říkáme sociální singularita, to mraveniště, jedna černá díra. Takže jaké jsou závěry? Mobilní telefony jsou past. Je to jehla, skrz kterou proudí digitální toxicita do vašeho mozku. Nepotřebujete je na nic, poněvadž vaše rodiče je neměli a dopadli líp než vy. A já. No jednoduchý. Sociální sítě, návykové algoritmy, totální past. Podporuje svět, který vůbec nesouvisí se skutečnou realitou. Umělá inteligence podněcuje lenost a vyvolává závislost. A vše to vede k normalizaci deviace. Poněvadž je to sice nevyhovující, ale všichni to dělají a zatím se nám nic nestalo. Tak je to OK. Uvidíme, jak to dopadne. Ale každý z nás jsme navždy někde jinde. Nejsme sami v sobě. Pořád musíme na to průměrně 30 až 80 krát denně šáhnout. Takže co s tím? Nucené používání digitální technologie narušuje ústavní práva. Za prvé, proč musí babička v Horní Dolní mít počítač, aby měla přístup k tomu, aby přihlásila daňové přiznání? Proč to nemůže udělat tužkou na papír? Proč já musím mít kreditní kartu, abych něco zaplatil, když mám hotovost? To přeci narušuje moje ústavní právo k soukromí. Digitální technologie není neutrální nástroj, poněvadž naše nástroje nereflektují naši kulturu, ale tvoří ji. To není dvousměrná ulice, to je jednosměrná ulice, která se pak vrátí kolem. Takže jestli počítač bude umět myslet jako člověk, není ta správná otázka. Ta správná otázka je, jestli člověk bude jeden den umět myslet jinak než počítač. Poněvadž my nejsme nad evolucí, my jsme biologický tvor, který je tady na této planetě pár set tisíc let. A technologie ovlivňuje právě tyto evoluční parametry. A cokoliv, co zlehčuje naši potřebu přemýšlet a upřednostňuje pohodlí, nás ve skutečnosti ohrožuje. Takže každá technologie by se měla ideálně posoudit z etického hlediska. Než se to vyrobí, než se to začne používat, je to dobrý, nebo není to dobrý? Co to přináší? A pokud to něco přináší, tak to taky něco musí odebírat. Život totiž není o možnostech, ale o rovnováze. Digitální pokrok znamená úpadek vyšších principů. Až když se dostaneme do tohohle z toho světa, tak nemáme čas přemýšlet. To znamená, že naše vyšší ideály, jako je třeba altruismus nebo mravnost, jsou ohrožení, poněvadž ty jsou neurologický rys, je to produkt našeho mozku. A dokud se priority nezmění tak, aby vznikl časový prostor pro diskusi a přemýšlení, ať je to ve škole, v kavárně nebo ve společnosti, při kterém individuální odměna bude vnímaná jako závislá na odměně skupiny, tedy výhody třeba z občanské solidarity nebo z funkčních elit, nemá tvorba mravnosti šanci stát se prvkem v našich mezilidských vztazích. Prostě my nemáme v mozku ten čas, aby ty spoje se tam vytvořily. No a úplně na závěr, co teda nejvíc ovlivňuje naši spokojenost. Dejme mravnost stranou a soustředíme se teda na to, abychom byli co nejrychlejší každý z nás spokojení. Máme na to odpověď? To víte, že máme. Jsou to sociální vztahy. Pokud máme 3, 4, maximálně 5 lidí, který máme rádi, se kterými fyzicky komunikujeme, fyzicky, pravidelně, ne dálkově, tak to víc než peníze, výuka, štěstí, cokoliv dělá člověka skutečně šťastným. Tak se vás zeptám, kdo si myslíte, že je šťastnější? Oni? Nebo oni? Přeci jenom máme naději, naše budoucnost skutečně je v našich rukou, doslova.
Moje doporučení? Zakázat mobilní telefony pro všechny lidi ve světě. Vy se smějete. Tady to nebylo před 17 lety. A když to ne zakázat, tak to dát jako alkohol a jako cigarety. Omezit to, aspoň na ty tlačítka a na tu malou obrazovku. Nechte si počítače, nechte si tablety, nechte si laptopy, nechte si všechno ostatní. Ale jenom tohle z té kapsy pryč. Zkusme z toho vystoupit. A nebo to používat jenom pár minut denně na telefonování. Pokud něco takového se nestane, tak skončíme takhle. A pokud se něco takového možná stane, nebo začne se to regulovat, tak skončíme takhle. Tak já vám moc krát děkuji za možnost vás hodit do hluboké deprese. Poslední část této knížky se věnuje částečně mé přednášce, ta se teď prodává po celém světě. Předtím je malá knížka Mé praxe na vesnici, to je černá komedie a pak je něco z našeho rodinného časopisu Přítomnost. Ale nejsem tady, abych prodal ty knížky, jsem tady, abyste začali vůči vám mezi sebou diskutovat a přemýšlet a abych použil technologii, abych ji trošku zničil. A tady to máte. QR kód, ve kterém najdete 250 odkazů k této přednášce. Můžete si to vyfotit, naskenovat a všechno si přečíst, abyste věděli přesně, o čem tady dneska byla řeč. Je to všechno tady. Takže vám moc krát děkuju a otevíráme asi diskusu. Akorát. Nech sa páči. Děkuji. Nech sa páči, pán profesor. Ja sedm tady. Dobře. Jsem byl zvědav, s čím přijdete tam. To nebude revolver náhodou. Dobře. Dámy a páni, ďakujem pekne profesorovi Stránskému za túto mierne depresívnu prednášku. A nech sa páči priestor pre vaše otázky. Ak bude niekto chcieť položiť profesorovi Stránskému otázku, prosím, s dvihnutím ruky poskytneme mikrofón. Nech sa páči. Pán Žďarský. Ďakujem, Šimon Žďarský. Ja sa chcem spýtať, keď hovoríte, že zakázate telefóny, v tých telefónoch sa častokrát nachádza umelá inteligencia a dnes sa hovorí ako výrazný prediktor toho, ako bude kto úspešný, ako dobre vie narábať s umelou inteligenciou. Pretože pri veľmi veľa povolaniach dokážete spraviť oveľa viac práce, tak kde je taký ten zlatý bod toho, kde by ste možno vaše deti, alebo čo by ste odporúčili tu prítomným ľuďom, ako pracovať vlastne s tou umelou inteligenciou tak, aby využívali jej prednosti, ale aby tie mozgy nezakrnili. A poviem vám úplne príklad, taký trošku náročnejší pre vás, som zvedavý, čo mi na to poviete. Existuje slovenská aplikácia, volá sa to od firmy Powerful Medical, ktorá vlastne hodnotí EKG záznamy. Oni tam majú taký dataset a všetko, že dneska tá aplikácia schová do vrecka akéhokoľvek profesora kardiológie na svete. Tak čo by ste možno vy poradili mladému lekárovi, že má prestať používať tú aplikáciu a liečiť ľudí podľa svojich chabých vedomostí alebo chabých vedomostí svojich nadriadených? Ďakujem. Taká morálna dilema. Co se týče té první otázky, tam je důležitý asi, to není lehká odpověď, samozřejmě, proto jste tu otázku vyslovil. Má to různé aspekty. Ten první aspekt je, že musí být nějaký regulace, musíme vlastně k digitální technologii jako k takový přistupovat tak, aby to byl dobrý sluha, ne zlý pán. Což znamená, že tam musí být nějaký regulace. Tohle se začíná dít. Ten trend vůči sociálním sítím se obrácí. Evropská unie je poměrně velice striktní, co se týče soukromí a umělé inteligence. V Americe ještě ne, ale tam se zase soudí každý s každým. A teď, jak asi víte, byl obrovský multimiliardový soudní proces, který prohrála Meta a bude ještě hůř. To budou velké části.
Vedle toho ale se dějou další dvě věci. Tady je skutečně velice zajímavý ta energetická potřeba té umělé inteligence, která ji může zničit. Poněvadž ta umělá inteligence jednoduše řečeno na to nebude mít. Elon Musk sice staví reaktory, kromě raketoplánu na Mars, já mu doufám, ať se na to posadí a odletí tam a zůstane tam, ale prostě ono to strašně vyžaduje strašně moc energie a jsou určité státy, které už zakazují to, že se budou stavět ty takzvané datacentry. Poněvadž tam, kde vznikne datacentr, se zvýší účty na domácí elektřinu o 350% měsíčně. To je druhá věc. Za třetí teď vznikl nový program v umělé inteligenci od společnosti, vy to možná budete vědět, ale byla to společnost, která to vlastně ani nechtěla prodat Pentagonovi, ale prodali to teď těm 5 největším firmám, který vlastně dokáže se dostat do každého jiného programu a hodnotit ho. A na druhé straně máme vlastně Open Chat a GPT, kde každý člověk, i někdo jako já, který tomu vůbec nerozumí, může říct 5 slov do počítače a vytvoří se program umělé inteligence, třeba v mém případě, co dělají moje pacienty a jak je líp oslovit. A tato kolize, prostě obrovské vlny tsunami lidí, kteří půjdou do toho datového světa na jedné straně a tento zlý voják na druhé straně se můžou vzájemně s prominutím zničit a nebo sežrat. Pak máme ještě další body, jako válka v Perském zálivu, kde vlastně cena ropy jde nahoru a ta umělá inteligence taky potřebuje prostě. Elektrika se vyrábí z čeho? Takže je docela možný, že umělá inteligence, nemluvíme o tom, že Sam Altman a Elon Musk se teď soudí o všechno, se možná zničí zevnitř. Odpověď pak na vaši poslední otázku. Ono to není úplně pravda. Zatím neexistuje žádná věrohodná studie, která skutečně ukazuje, že něco v medicíně, co se týče umělé inteligence, trumfne ty lékaře. Já o této studii vím a ta studie je trošku vadná, ale jako dejme tomu, že to tak je. Otázka je proč. Proč vůbec to chtít? Poněvadž do lidského života nepatří perfekcionismus, patří dělat chyby a patří lidský faktor. A to je strašně zajímavá filozofická otázka. Já nechci, aby někdo zemřel kvůli tomu, že já jsem ten EKG přečetl špatně. Ale my jsme tam, kde jsme a jací jsme, na základě toho, že se jedná o takzvanou human condition. Proč chceme, aby mašina dělala cokoliv líp než my, když všechno, co potřebujeme k tomu, abychom žili na dnešní úrovni, bylo vynalezeno v minulém století? To je otázka, na kterou neodpovím, ale nechám ji vám. Jestli vy řeknete, rozumím, chci to tak, jak to bylo, máme odpověď. Jestli řeknete, ne, já chci ten perfekcionismus, máme odpověď. Jenže, si dovolíte, já to dořeknu, existuje něco, čemu se říká, se omlouvám za dlouhou odpověď, Fermiův paradox. A to víceméně pojmenováno po věci Enrico Fermi, který v 70. letech s ostatními vynalezl první obrovský dalekohled, kde zjistili, že je trilion galaxií ve vesmíru a dospěli k závěru matematické jistoty, že je tam někde život v tom vesmíru. A on se zeptal, ale proč už tady nejsou? No a oni se nad tím zamysleli a dospěli ke stejnému názoru, že aby někdo někde v tom vesmíru z louže vytvořil civilizaci a ta civilizace vytvořila technologie a ta technologie vytvořila lítající talíř, který sem poletí 300 000 světelných let, tak musí projít takzvanou technologickou akcelerací, při které přidá své intelektuální schopnosti a své genetické schopnosti a potenciál postupně čím dál tím víc té technologie. Což děláme my dneska. Umělé oplodnění. Umělá inteligence. Jenže, když se to dostane sem, někdo nebo něco vypne proud a ono to spadne. Takže jejich závěr, nikdy nás nikdo nenavštíví. A my jsme přesně bodu té vaší otázce.
Protože si na ní odpovíme tak, že chceme tu umělou inteligenci, která bude číst všechno perfektně, tak v příští generaci nikdo nebude umět číst EKG. A když přestane fungovat proud, tak kardiologie se zastaví. Metaforicky řečeno. A o tom to je. Proto máme jen pár let, ne pár generací, abychom tu otázku rozhodli. Skladali lekársky slub, v ktorom je, že budete liečiť pacientov tými najlepšími možnými metódami. Tým pádom z vašej odpovedi by potom logicky vyplývalo, že budeme liečiť tak ako na úrovni minulého storočia. Ľudia prežijú, vieme riešiť aj rakoviny a tak ďalej. V prípade kardiológie napríklad sú to tie intervenčné zákroky, hej, kde nemusíte rezať hrudník a tak ďalej. Tak ak by sme išli touto logikou, tak poviete, že však už nikto nebude vedieť rozrezať hrudník a vyoperovať srdce priamo, lebo každý to bude robiť cez tie hadičky. Chápete? Ne, nechápu. Za prvé jsem nesložil slib, abych ho léčil nejmožnými metodami, složil jsem slib, abych ho léčil nejlépe, tak já dovedu. To znamená, že já mám to rozhodnutí, jak toho pacienta budu léčit. V tom je obrovský rozdíl. A k tomu znamená, že léčím srdce, duši i pacienta a jako lékař, a nejenom jako lékař, vnímám i sociální zodpovědnost vlastně upozorňovat na to, co nás škodí. Něco nám může zachránit život, ale může nás zničit jako společnost. V tom je právě ta bilance. A tady je důležitý zachovat prostě ten humanismus a uvědomit si, že všechno má své místo, ne, že se to má vyhodit z okna, ale všechno, co něco přináší, taky něco odebírá. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Dáma v druhom rade. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za dialógy. Ja som čiastočne poznala ten úvod, lebo som stihla už prečítať štreberský začiatok vašej knihy. Takže ďakujem za pokračovanie, bude to zaujímavé, ale ja sa vás chcem opýtať na to, čo si myslíte. Ja som pracovala vo viacerých sférach, aj v IT sektore, aj ako lingvista, aj sme sa zaoberali nejakým výtvarným umením a tak ďalej, čiže kreatívou. Hovorí sa, že vlastne umelá inteligencia aj nahradí v súčasnosti x pozícií. Príkladom je napríklad spoločnosť Microsoft, ktorá v súčasnosti prepúšťa vo veľkom. A my vlastne v súčasnosti bojujeme s tým, že sú zastancovia umelej inteligencie, ktorí tvrdia, že AI spraví všetko lepšie. A čo si myslíte, čo ste vlastne aj čiastočne spomenuli v tom, čo povedal aj kolega, že kto preberá tú zodpovednosť v prípade chýb. Pretože napríklad pri prekladoch textov, pri reči a tak ďalej sa v súčasnosti alebo pri právnych prekladoch a právnych podkladoch sa používa umelá inteligencia, kde sa hovorí, že prvé zaniknú pozície právnikov, pretože je to rýchle, je to efektívne, ale kto preberá tú zodpovednosť v prípade chyby. Čiže či je to vlastne otázka aj teraz najbližšej doby, alebo či si myslíte, že AI je cesta len najbližších 10 rokov, alebo je to také, že teraz stopíme to teraz v zárodku, alebo aká bude budúcnosť AI podľa vás do budúcna? Já jsem se snažil na tohle odpovědět částečně v té přednášce a možná částečně i pánovi. A upřímně řečeno, to jediné, co vám můžu říct, je, že jsem absolutně přesvědčen, že se to do 2 nebo 3 let vyřeší, ta odpověď na tu otázku. A ne pozdějc. Poněvadž to, že se tu otázku vůbec ptáte, signalizuje vlastně tu dilema, ve které jsme, a tohle je skutečně existenční dilema, kde vlastně něco přebírá naše mezilidské vztahy a naše mozkové funkce pro nás, za nás. Takže je to všechno otázka bilance. Kdyby se nám podařilo vlastně používat tu umělou inteligenci, dejme tomu, jak jste řekla, v právní firmě, aby pro nás sestavila určitý fakta a argumenty v kratším čase, dobře. Ale nesmíme se odnaučit jim nevěřit. Nesmíme se odnaučit pak si to podrobně přečíst a mezi sebou jako lidi se sejít a nad tím diskutovat, co nám to prostě dala, poněvadž pramálo se stane, že člověk použije tu inteligenci
a absolutně jí nevěří a vyhodí to všechno z okna. V tom je prostě to obrovský nebezpečí. Musíme si uvědomit, že se jedná o lingvistický program. To je počítačový program, který nemá vůbec žádnou inteligenci. On jenom prostě plní určitý počítačový parametry, které jsou mimochodem postaveny tak, aby schválně nevěděl, co dělá. Aby prostě byla tam ta explorace a proto máme ty halucinace v té umělé inteligenci. Takže je to velice důležitá otázka, kterou se ptáte, ale když se podíváme na ten rychlý nárůst, na tu infiltraci té digitální technologie, ten počítač na tom stole, ten obrovský počítač, ten je tady plus minus 50 let. Mobilní telefon jako takovej ten větší box, ten je tady takových těch 40 let, 35 let. Pak je tady ten BlackBerry kolem roku 2000, pak je tady ten iPhone, který máme. Umělá inteligence, víte, jak je stará? 2 roky. A teď pracujeme na té umělé generální inteligenci. Jak dlouho si myslíte, že to bude trvat, když už jsou takhle daleko? A až to tady bude, tak my nebudeme mít čas o tom přemýšlet dalších 5, 10, 15 let. To už bude pozdě. Tak a ešte vám dám možno doplnkovú otázku, pretože na území galérie vlastne sa riešia aj tzv. Autorské práva, pretože súčasné umenie robí napríklad aj printy v porovnaní s umelcami, ktorí tvoria desiatky až stovky hodín a je to inak zaplatené. Takže možno ešte v rámci vašej prednášky by sa dalo doplniť aj okienko nejakých autorských práv v súčasnej dobe, pretože tie sa bohužiaľ porušujú a nikto to nejak nezohľadňuje a veľké technologické firmy tlačia veľké peniaze do umelej inteligencie, ako ste spomenali, ale v podstate nezohľadňuje sa ten ľudský faktor, ktorý tam má byť, bohužiaľ. Děkuji. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ďalšie otázky, dáma. Ja, ak môžem, ďakujem veľmi pekne za prednášku. Ja vás dlhšiu dobu aj sledujem, takže ja depresiu nemám. A vlastne túto tému tiež sledujem. Mňa to zaujíma z pohľadu toho, že v roku 2016 u mňa došlo k takému veľkému zlomu v živote, kde som, nechcem povedať, že išla ako keby vývojom späť v čase, práve tou digitalizáciou, aj napriek tomu, že robím v IT sektore, alebo robila som v IT sektore, ale som v súkromí minimalizovala vlastne IT technológie. A teraz ma to vlastne ako keby zaujíma z pohľadu toho, že som sa stala rodičom a mám pomaly 3-ročné dieťa, kde každý, alebo väčšina ľudí okolo mňa ma presvieča o tom, ako vyťahujem svoje dieťa z dnešného sveta a nebude sa vedieť integrovať do neho kvôli tomu, lebo nepozeráme telku, nepúšťam mu proste z mobilu YouTube, podobné veci. Nepozerá, ale v podstate učíme ho na to, že ten sociálny kontakt, aby mal najmä osobne. Trávime s ním veľa času, v podstate s aktivitami osobne v prírode a podobne. A ako bude ochudobnený napríklad aj o to, že nebude vedieť s tým pracovať a takéto podobné veci. Priznám sa, ja odborne akože argumentovať neviem, lebo nemám prístup ani či už k žiadnym štúdiám a v podstate ani z môjho pohľadu nejde o to, skôr je to nejaké moje presvedčenie, ako vychovávam dieťa. Raz mi jeden človek povedal, že mám svoje dieťa vychovávať tak, ako ja si myslím a nie ako ostatní hovoria. Takže ja idem ako keby voči tomu, ale moja otázka vlastne smeruje práve v tejto oblasti voči tomu, že či samozrejme tie digitálne technológie budeme ho zoznamovať s tým neskôr, ale či v podstate si myslíte, že by to malo byť akože nejak inak a viacej by sme ho mali digitalizovať,
alebo či si myslíte, že v rámci vlastne vtuchu aj tej vašej prednášky je to nejaký akože, nechcem to hodnotiť, že dobrý smer, ale v podstate akože lepšia voľba, lebo tu stále ako keby beriem, že je to taká Sofína voľba. Ak dáma dovolí, možno by som doplnil tú položenú otázku. Vy ste to naznačili, pán profesor, vo svojej prezentácii slovom homogenita. Pokiaľ hovoríme o stratégiách prežitia alebo o evolučných stratégiách, tak v zásade aj spomínate to v vašej knihe, hovoríme o dvoch základných stratégiách. Stratégia, povedzme, konkurenčná, kde vyhráva talent, kde vyhráva ten najlepší, kde jednotlivci si konkurujú. A potom tá druhá stratégia, tá stádovitá stratégia, alebo stratégia mraveniska, ktorá je postavená na homogenite tých jednotlivcov, na homogenite možno názorov, na homogenite toho konania. Možno to súvisí s tým, čo sa pýtala kolegyňa. Chcem tým povedať, alebo chcem sa tým opýtať, alebo doplniť tú otázku. Myslíte si, že stratégia prežitia našej civilizácie sa mení zo stratégie tej konkurenčnej na tú stratégiu stádovitú, ktorá predpokladá tú homogenitu, jednotný názor, kde iný názor je odmietaný alebo trestaný? Děkuji. Nejprve k vaší části té otázky. Já si myslím, že částečné řešení, co se týče té digitální technologie, se už děje, co se týče vědomí toho, že by se mělo zvýšit vědomí toho, že vlastně se jedná o látce. Ne o programu, ne o technologii, ale o látce, jako je alkohol, jako jsou cigarety. Já si třeba velice rád dám dobrou skleničku vína čas od času a jsem tam, tuším si, možná spolu dáme nějaký dobrý doutník, ale ne 4,5 hodin denně. Takže jakmile se postaví nějaký mantinely, nějaký stanoviska, jak na úrovni firmy, třeba ve Francii teď schválili zákon digitálního soukromí, kde žádný zaměstnavatel nemá právo chtít nezaměstnanci to, že jakmile skončí práci, že bude jakkoliv, kdekoliv digitálně přístupný. Váš šéf vás prostě nemůže zavolat domů a říct, hele, Marcelo, kam si dala ten papír? Nemůže. Takže ono to začíná jako látka. Co se týče vaší otázky, to je, teď jsme právě v procesu, kde to řešíme, poněvadž evolučně nám se dařilo a svým způsobem daří nejlíp ve skupině 20 až 150 lidí. Proto ta vesnice, kde všechno funguje, je to sice nemožný, ale je to úžasný, poněvadž tam se nic nezměnilo. Všichni se znají, ale všechno prostě tam je tak, jak v uvozovkách má být. Jenže v té vesnici je jakási diverzifikace mezi nimi, ale je taky diverzifikace mezi jednou vesnicí a druhou. Tak to optimální řešení je najít ten kompromis. Dát se zpátky do těch sociálních skupin, kde se známe, kde nejsme atomizovaní, kde nekomunikujeme virtuálně s někým, koho jsme nikdy neviděli, ale kde konkurujeme jak mezi sebou v té skupině, tak mezi jednou skupinou a druhou skupinou. Poněvadž rovnost je biologicky špinavé slovo. My nesmíme nikdy v ničem být rovný jeden s druhým. S výjimkou justice, práv a morálních nároků. Já přeci musím umět něco, co neumíte vy. A vy musíte umět zase něco, co neumím já. Takže když přijde krize, jeden z nás to bude umět. O tom to je. A ne, že budeme všichni umět něco na půl. Takže ta konkurence, vlastně ta diverzifikace je skutečně velice žádoucí, jak na makroúrovni, tak na mikroúrovni. Ale přeci jenom je to podchycený touto evoluční potřebou mít tu mezilidskou komunikaci, která může být kladná i záporná.
ale kvůli tomu jsme tady, poněvadž my jsme tady na základě genetické konkurence. Naše gény neustále konkurují, jedině tak pokračují dál, jedině tak se zlepšují. To je strašně důležité si uvědomit. A pak do toho dáváme ten humanismus, kterém jste mluvila vy a paní za váma. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Publikum, ďalšie otázky. Nech sa páči. Pán v treťom rade. Dobrý deň. Halo? Dobrý Áno. deň. Jaro Hlivka. A chcem sa spýtať na najprv jednu vetu úvod. Mne umelá inteligencia mne osobne pomáha, pretože ma odbremeňuje od množstva rutinnej nezáživnej práce a mám väčší priestor potom na tvorivú činnosť. A samozrejme, umelá inteligencia teraz rapídne vstúpila do internetu, do dát, údajov a zahltila to množstvom hoaxov, nepravd. Moja otázka je, či si nemyslíte, že sa to čiastočne upraví, že ľudia budú musieť viac a viac kriticky myslieť, pretože sa nebudú môcť spoľahnúť na dáta, ktoré získavajú z internetu a nastúpi to, čo hovoríte, porovnávanie, robenie chýb a že môže sa upraviť, že ten internet sa buď vyčistí, alebo prestane nás oblbovať. Ja by som možno pána doplnil aj ešte v kontexte toho, čo povedal. Súvisí to vôbec s otázkou, či je pre mozog tá pravda dôležitá. A či je pre mozog dôležitá pravda viac ako jeho predstava alebo predstavivosť. Bohužel není. Mozek upřednostňuje pouze dvě věci. Odměnu a ztrátu. Ta pravda je esoterický koncept, ve které může najít filozoficky odměnu a nebo ztrátu, ale když dostanu odměnu, znamená, že je mi líp, že žiju dál, že moje geny budou žít dál. Když mě hrozí ztráta, můžu přijít o všechno. A ta ztráta, bohužel, je silnější, než je ta odměna. Proto se bojíme víc, než abychom riskovali pro tu odměnu. A právě tam leží kámen úrazu toho, co vy jste řekl. To by bylo úplně úžasné, kdybychom udělali ten filozofický reset a našli tu odměnu v tom, že máme víc času dělat to, co chceme dělat. Jenže pro běžného občana, který má existenční potíže, který má dluhy, který je ponořen v těch dezinformací a který je logisticky totálně zavázan v tom, že dělá všechno digitálně, je to už strašně těžký. Otázka je, jestli jsme, je otevřená otázka, nepřekročili právě ten bod zlomu, kde se nám tohle podaří. Vy jste s prominutím asi atypický v tom, že si uvědomujete tu bilanci a máte tu možnost ji využít. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, dámy a páni. Nech sa páči, dáma tu na vpredu. Nech sa páči do mikrofónu, prosím. Pani Hudáková, moje meno. Mňa by zaujímala najprv otázka, že ako vidíte ľudstvo, pokiaľ vieme, alebo nás to učili, že prechádza ľudstvo sinusoidou. Spoločnosť má svoj vrchol, po vrchole ide pád. To je automatické. Ako kultúry boli, Rímska ríša, staré ríše, proste keď dosiahli určitý vrchol múdrosti, blahobytu, začali degenerovať a nasledoval pád, hej. Tak tu je moja prvá otázka, že čo si myslíte, kde sa nachádzame ako ľudstvo, či sme ideme k nejakému vrcholu, alebo ideme ako ľudstvo smerom dole. Či máte na to vôbec odpoveď? Moja odpoveď je, že ideme dole. To je ako môj osobný názor, ako viacerých hľadisk. A potom ma zaujíma aj, či keď už berieme AI,
či to vnímate ako nástroj pre ovplyvnenie spoločnosti. Nie ako pomoc, nie ako niečo, čo nás má naučiť, ale či to vnímate ako, dajme tomu, mocenský nástroj, keďže aj to nás dejiny učili, že vždy je to o moci, vždy sú mocné elity, ktoré určujú dejiny. Či teda nie je to zároveň nástroj, ktorý má niečo v spoločnosti dosiahnuť. Čo si vy o tom myslíte? A potom ešte by som k tomu dodala, že takéto dialógy sú cesta na to, aby ľudia neprestali premýšľať, aby sa prebudzali. Ale keďže spoločnosť hlúpnú deti, choroby sú, starší ľudia sú oveľa skôr, majú Alzheimerovú chorobu, demenciu. Plus je ten stres, ktorý je v dnešnej dobe, že nemáte na nič čas. Myšlienky máte milión a neviete rozmýšľať. Tak vlastne, aby sme vedeli dobre vyhodnotiť to, o čom ste dneska hovorili, že či tá spoločnosť je schopná sa spamätať za krátky čas, ako ste hovorili, že máme na to krátky čas, aby sme to nejak tie technológie vedeli dať do koľajníc, ktoré nám pomôžu. Lebo na to treba, aby ľudia vedeli správne, komplexne, vlastne kriticky myslieť a nebyť vlastne hlúpy. Ďakujem pekne za otázku. Možno pánovi profesorovi trochu pomôžem a začnem možno tým. Áno, tak skúsme začať tým, že dáma sa pýta na nebezpečenstvo, že či to, čo sa dnes deje, nie je riadené povedzme nejakými elitami. Tak ste sa to pýtali, áno? Tak, pád. Odpověď na vaši první otázku je na titulní stránce. Áno. Takže tam je to jednoduché. Odpověď na druhou otázku, vy jste se zmínila, o elitě a upozornila jste na strašně zajímavý fakt. Když vezmeme 8 nejbohatších lidí ve světě, děkuji, hádejte, kolik finančních zdrojů vlastní? Polovinu. 8 lidí mají víc peněz než polovinu lidí na země kouli. A hádejte, co každý z nich dělá. Hádejte. Víte to. Každý. Takže teď máme diskusi. Já se snažím své názory vždycky opřít o vědu a o fakta. Ale samozřejmě jako každý můžu se obrovsky mýlit. A jako každý jsem taky ovlivněn svojí výchovou a svém prostředí a i svojí generací, což platí pro každýho z nás. Já sám, mě bohužel bude 70, ale nedá se s tím nic dělat, ale i tak jsem absolutně přesvědčen, že jsem vyrostl v nejlepší generaci lidstva. Poněvadž během mého života se všechno drasticky zlepšilo, jak co se týče kvantity, tak co se týče kvality. Mohli jsme cestovat, máme svobodu, můžeme si vybrat. Vynalezli jsme antibiotiky, poslali jsme člověka na Měsíc. Zjistili jsme, že život existuje někde jinde ve vesmíru. A naštěstí nás nepozná a my jeho taky ne. Představte si, co by se stalo, kdyby sem někdo prostě přistál. To by byl pěkný reset. A teď prostě víme, že se děje s námi to, co se děje. Jako lékař mám povinnost upozornit na to nejhorší a tvrdit, že to nejhorší se stane, dokud mě někdo to nevyvrátí. Doufám, že se mýlím, ale jako lékař jsem vyučen v evidence-based medicine a v přemýšlení na základě empirických faktů.
a mám to štěstí, že jsem šel do docela dobré, měl jsem to štěstí, že jsem mohl jít do docela dobrých škol, kde jsem byl nucen číst. Včetně i filosofie a pár dalších věcí. A pak nakonec hraju na ty dudy, což taky pomáhá. Takže to je trošku delší odpověď. Já se strašně bojím toho, že prostě 8 lidí na zeměkouli rozhodujou o všem. Oni fakt to rozhodují. Oni jsou mocnější, než je prezident Spojených států, i když on to s námi teď pořádně taky zamotal. To prostě je evolučně nebezpečný. To mě dělá strašný strach prostě. A víme, že my jako civilizace jsme skutečně na tom bod zlomu. Na základě toho, co jsem vám tady ukázal, že tato dilema nemůže pokračovat dál moc dlouho, dokud se pro nás, za nás, anebo bez nás, anebo s námi vyřeší. A o tom je tahle přednáška. Přičemž vám znovu děkuji za možnost rozjet diskusi, poněvadž právě přesně tento proces povede k tomu, že se to může zlepšit. Já pevně věřím, doufám, že se to nějakým způsobem otesá, že to bude pokus omyl, že začne víc regulací a že ta technologie upadne, že Sam Altman a Elon Musk se vzájemně zničí a bude spoustu menších firem a prostě ta dominance se trošku rozdrolí a už se to dá do té správné bilance mezi tím dobrým sluhem a tím zlým pánem. To je vaše. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Nech sa páči. Pán vzadu, prosím. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Volám sa Radoslav Jízdny, som softwarový inžinier a v podstate stojím pri vývoji týchto technológií od 2005 roku a paradoxom toho je, že v podstate vyvíjam od hardwareu, software až vyššie softwarové infraštruktúry. Nikdy som pre vlastné osobné použitie nemal smartfón. To znamená, že snažím sa používať tieto technológie ako svojho sluhu. To znamená, že samozrejme, že keď idem niekde vonku a potrebujem to ako mať navigáciu alebo niečo, tak to používam. Ale pokiaľ veľmi sa snažím rozlišovať, kde je tá hranica medzi tým, kedy už začnem ja slúžiť pre tú technológiu, ako kde technológia slúži mne. Takže ja som aj tu kvôli tomu, že ja vidím veľmi málo ľudí. Na vašu prednášku som prišiel kvôli tomu, že ja som takisto veľmi zásadne proti tomu, aby sa takýmto spôsobom používali technológie. A v súčasnej dobe vidím veľmi veľký problém. Prídem ku konkrétnym riešeniam, k repetitívnym nejakým veciam, či už sú to šortky, alebo také, čo zasahujú do mozgu, si myslím. Ja by som bol za legislatívny rámec toho, aby sa tieto veci úplne zakázali zákonom, čo sa týka nejakých vizuálnych prostriedkov alebo vizuálnych prvkov pri sociálnych sieťach a tak ďalej. Chcem sa opýtať, že aké nápady, konkrétne riešenia pre zmenu legislatívy, aby sa to začalo procesovať, aké máte nápady vy? No já si myslím, že jedna cesta je to, o čem jsme se mluvili a to, co se děje tady v Evropské unii, i když je to strašně pomalý, a to je ta postupná regulace těch informací a těch falešných zpráv a vůbec používání těch technologií jako takových. Hlavní problém s tím je, že než ten zákon nebo to tvrzení se vůbec propracuje Bruselem, tak ta technologie už je o 10 generací dál. Technologie je mnohem rychlejší, než je politika. Takže to je další věc, která tady nám trošku překáží. Ale podstatně zajímavý je, že ta technologie, jak jsme se bavili, stojí peníze a je vyrobená, aby vydělávala peníze. Zatím ty peníze nevydělává a zatím strašně moc lidí do ní investují. 12 až 13% všech akcí na amerických burzách jsou ve firmách, které vyrábí
Artificial General Intelligence. Je to sázka, která nemusí vůbec dobře dopadnout. Je možný, že budeme mít na základě toho, o čem jsme se bavili, když ta technologie nebude úspěšná, tak můžeme mít krach finančního trhu na Wall Street. Takže tím víc, co něco saturuje do nějakého biologického prostředí, tím vlastně hrozí nebezpečí, že se to samo rozdrolí a zničí na menší části. No. Takže tohle je potenciální v uvozovkách záchrana, která může vést k té takzvané bilanci, o které tady mluvíme. Že ono to prostě přestane být pro ty lidi, kteří to vyrábí, jak se říká, cost effective. Tam nebude ta efektivita, ta finanční návratnost prostě. Tyto firmy se zatím živí tím, že dělají sociální sítě a vyrábí algoritmy pro komerční produkty a pro získávání dat. Data je nová komodita zeměkoule, ne zlato, ne peníze, ale data. Když máte data, tak máte moc a ta se prodává na základě, kolik dat máte. Ale musí to vydělávat a když to nezačne vydělávat brzy, tak je možný, že to spadne. A ten obyčejný člověk nebude vlastně mít dost peněz na to, aby si kupoval ty vznešené programy, anebo aby byl závislej a platil za to, že to bude muset používat, když bude moct používat, metaforicky řečeno, zase tu tužku a papír. Tak je možný teoreticky, že tam dojde k nějakému tomu resetu. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Posledné 2 otázky, prosím. Pán v druhom rade z donútenia. Dobrý den, pan profesor Martin Obrecht. Já jsem tady z donucení se přihlásil, mě přihlásila dcera. Ale já se vás zeptám, já jsem velice rád, že jsem měl příležitost se zúčastnit vaší přednášky. Já už jsem vás sledoval na YouTube, tedy, no na YouTube bohužel, ale byl to jeden ze způsobů, jak se s vámi setkat. A chci se zeptat, co si myslíte, takovou praktickou otázku, řidičskou. Co si myslíte o asistentech, jízdních asistentech? Protože já si myslím, že to vymysleli proto, aby lidé mohli telefonovat jako za jízdy. Jak když se dívám v autech, já teda dost jezdím, tak je to něco hrozného, jak se to teď vyvíjí. Tak se vás chci zeptat, jestli také nezvažujete, nebo nebyl by dobrý nápad to nějak omezit a možná to určit důchodcům, anebo teda lidem, u kterých už smysly nestačí na to, aby bezpečně vedli své vozidlo. Praktická otázka, děkuji. Jako omezit technologii při jízdě, jestli jsem vám... To jsou různí asistenti, jako vybočení z jízdního pruhu, samo to brzdí, vy víte, řídí to za vás, bych řekl. To mě, já vím, že je to taková možná menší otázka, ale mě tohle strašně zajímá, mě to strašně štve, poněvadž já strašně moc pronajímám auta a než se naučím, jak to vždycky nastartovat, někdy je to rukou, někdy je to knoflíkem a pak to začne se mnou mluvit a začne to blikat a rozjedu se s tím a najednou to se mnou cukne a vylekám se a tak dál. Jsou studie, které ukazují, že na jedné straně ten počet nehod je trošku menší, když tady máme všechny tyhle elektronické ale pak je to zase otázka, kdo bude umět řídit bezpečně. Na druhé straně jsou studie, konkrétně z Dánska, kde nejlepší výsledky měli, když dali řidiče za auta, který neuměli nic a, teď se chytněte, všechny dopravní cedule a signály a všecko zmizelo. Žádný světlo, žádný přechod, žádný naznačení, nic. Tam ten výsledek byl úplně nejlepší. Poněvadž ty řidiči museli všechno pozorovat. Jeli o 60% pomalej, automaticky, poněvadž přišli na křižovatku a nebyl tam nikdo a nic. Teď tady stál chodce, někdo na kole, někdo tak. Takže úplně zpomalili a začínali používat normální lidský selský rozum. Tam jsou ty výsledky úplně nejlepší, když tam není nic. A jenom ten člověk za tím volantem a zároveň ten člověk, který čeká, jestli má nebo nemá přejít přes tu ulici. Ďakujem veľmi pekne. Posledná otázka, pán docent. Nech sa páči.
Pozdravujem, pán Krátky. Ja nie som docent. Pán docent Tekeli sa hlásil, ale dáme teda ešte možnosť položiť otázku. Nech sa páči, pán starosta. Nech sa páči, pán starosta. Ja by som len možno od toho konca, pán profesor, ak ste hovorili, že zakázať tie technológie, súhlasím úplne. Hej, len jak to zastaviť, keď ono sa to na nás valí z každej strany? Hej, v rámci verejnej správy už máme školenia, ako využívať umelú inteligenciu v našom sektore. V školách si myslím, že už to žiaci bežne robia, aj moja dcera už pri písaní diplomoviek a teď už všetko je aj, takže jak to zastaviť toto všetko, hej? Preto, pán Krátky, možno len taká výzva na vás, neviem, komu ste adresovali toto školenie, pozývali, čím skôr to urobiť pre politikov, najlepšie, hej, Národná rada a teda, aby skutočne legislatívne sa to nejak ustriehlo na začiatku, lebo kým nebude neskoro, lebo času asi nemáme veľa. Hejže, pán profesor, takže čím skôr do Národnej rady. Pán starosta, máte šancu, nech sa páči. No tá. Ďakujem. Ďakujem pekne za otázku. No, ono se to, víte, jako mě zajímá to, že se lidi tu otázku vůbec ptají. Teď nechci útočit na vás. Ono to taky souvisí částečně samozřejmě s naší kulturou a s naší povahou. Vy na Slovensku jste razantnější a přímo čarí mnohem víc, než jsme my Češi. My se specializujeme v tom, že budeme debatovat o tom, jak o tom budeme debatovat. Vy aspoň máte ten názor, někdy se třeba mýlíte, ale prozradíte. Já jsem byl ve vaší Národní radě a měl jsem podobnou přednášku a hned po ní se zvedly ruce, ale ty ruce se zvedly tam na základě toho, že vy máte dětský parlament. A ten dětský parlament poprosil ten dospělý parlament, aby zakázali mobilní telefony ve všech školách. Jo, a to je prostě zase organizace, kultura a tak dále. Ale odpověď na vaši otázku zní, vemte si příští dovolenou a odcestujete do Finska nebo Švédska. Tam to udělali, poněvadž jednoduše řekli, nebudeme mít počítače ve třídách. Tečka, konec. Není nic jednodušší, než vzdát se něčeho, co máme, než dostat něco, co nemáme. Prostě vyhoďte to z okna. Nic víc, nic míň. Nikdo nezemře. Oni to udělali. Samozřejmě uznávají digitální schopnosti, ale ty se učí mimo školu, anebo po škole. Ve škole se učí, jak přemýšlet. A pak skončí škola, třeba ve 3, a pak jdou do třídy, kde jsou ty počítače a řeknou, tak takhle se zachází s počítačem, takhle můžete používat počítač na to, abyste zjistili určitá fakta a tak dále. Ale jsou a priori dané do myšlenkového prostředí, kde ten počítač je ve vedlejší místnosti a je tím sluhou. Je to jednoduchý. A já vás budu volit. Vo svojej knihe píšete, pán profesor, že nie je dôležité, čo človek vie, ale spôsob, akým o daných veciach rozmýšľa. Přesne. Pán docent Tekeli, nech sa páči, posledná otázka. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Ja sa chcem opýtať ako rodič donedávna veľmi malých detí a stále malých detí. A niečo, čo ma zaujíma mnoho rokov. Máte vedomosť o tom, aby existovali nejaké analýzy o dopadoch takých kvázi rozprávok a pre deti, ktoré deti vo veľkom sledujú, to poviem na nejakom takom príklade. Vidím to nie len, alebo videl som to nielen u mojich detí, ale v celom širokom okolí, kedy oni, pre tie decka nie je vôbec zaujímavá nejaká rozprávka, Bolek, alebo čokoľvek iné, Boba, Bobek a čokoľvek iné, ale takí neidentifikovateľní rôzni panáčici, ktorí sa hýbu, vydávajú rôzne zvuky. Ste hovorili o tej možnosti sústredenia 40 sekúnd, ale to tie deti dokážu sledovať absolútne celé hodiny, napriek tomu, že to nemá absolútne žiaden dej, efekt, absolútne nič, ale to dieťa od 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rokov to dokáže sledovať celé hodiny absolútne nerušene. A ak to nedostáva, tak je veľmi nespokojné. Existujú nejaké štatistiky alebo nejaké hodnotenia, ako toto vplýva, tento nejaký detská produkcia
na deti a čo to vlastne spôsobuje, že deti sú od toho, dá sa povedať, až závislé. Ďakujem. Byl jste tady při mé přednášce, poněvadž já jsem tak se omlouvám velice, protože jsem to nedostatečně vysvětlil, poněvadž jedná se o víceméně neurochemický proces tvorby látky, která se zvyšuje na základě algoritmů, který jenom stimulují. Je to droga, je to prostě látka, bliká to, cinká to, zaujme to. Ale teď budu strašně ošklivý, já se omlouvám, ale ten problém vůbec nesouvisí s tím dítětem. To dítě vůbec nemá mít nic takového od toho rodiče. Tam je 110% toho problému. Tady ten rodič, sice nevědomě, určitě jako ten rodič miluje své děti, aktivně participuje v tom, aby to dítě bylo hloupý, úzkostlivý a depresivní. To není názor. Tady jsem dal ten QR kód. Je strašně důležité si uvědomit dvě věci. Že děti nemají absolutně žádný právo na nic, co se dá koupit. Mají právo na lásku, na výchovu, ale nemají vůbec právo na tablet tím, že vy se nudíte. Ale že to každý jiný má. Vůbec ne. A za druhý, tohle je první generace rodičů, která vlastně si myslí, že ty děti mají prostě i mít tu odměnu, že se nesmí nudit. Jenže mozek se učí nejlíp, když se nudí. Protože když mozek se nudí, tak jen tam má možnost tvořit imaginaci. A když se nudí, tak přemýšlí o tom, co by mohlo být a odkládá odměny. V Americe v 60. letech vznikly takzvaný marshmallow experiments. Víte, co je marshmallow? Je to úplně hnusná věc, je to bílá kostka. Já je miluju, je to sladký, slepí vám to pusu. Děti je zbožňují, dávají je nad oheň a stane se z toho černý uhlí, je to úžasný. A vzali ty děti a posadili je u stolu a tam dali jeden marshmallow a řekli, jestli počkáš 10 minut, dostaneš 2. A teď ty děti sledovali na základě toho, co udělali, 10, 20, 30, 40, 50, 60 let. A zjistili, že ty děti, které čekali 10 minut, když jim bylo 60, byli na tom líp ve všem. Přes čáru. Byli bohatší, šťastnější, zdravější, měli víc dětí, byli víc erudovaní, bla, bla, bla. Proč? Poněvadž se naučili odkládat dopamin. Naučili se odejít od té obrazovky a přemýšlet, co kdyby. O tom to je. A je to o tom rodičovství. Jo? V mé knížce se zmiňuji o průlomovém právním sporu v Anglii, který vyhrála v uvozovkách nějaká rodina, a měli 11letou dceru, která se zabila na základě toho, že ji šikanovali na sociálních sítích spolužačky a v její generaci, který vůbec neviděli. A vysoudili nějak pár milion liber a zjistili, že tahle holka se průměrně koukala na 1100 sociálních záznamů ze sociální sítě, které byly negativní. 1100 týdně. Který vlastně si z ní dělali legraci a nutili jí k sebevraždě. 1100 týdně a že strávila na tom počítači asi 7 nebo 8 hodin denně na tom mobilním telefonu. Já bych odsoudil ty rodiče k smrti. Oni zabili vlastní dceru. Co to je za rodič, který dovolí svýmu dítěti, aby se koukal do mobilního telefonu 1100krát týdně a tam zjišťoval, že se má zabít? Tam je ten problém. Jo? Že vůbec se přemýšlí tak, že ty děti mají práva a že musí prostě něco mít. Ten dětský mozek neumí nic. Ten se dává dohromady na základě vzorů, který vidí převážně od matky a pak převážně od rodičů. Ten mozek se nedodrátuje dřív, než je mu 25 let. Nejprve v 7, kdy si uvědomí, nemáme tady děti, že
že si uvědomí, že Ježíšek neexistuje, nebo že smrt je finální. To teprve proto malé děti si to neuvědomí, protože nemají to dodrátované a tohle to prostě pokračuje do určitého věku. Takže my jsme tady pro naše děti, aby oni se učili od nás a ne naopak. Promiňte, že jsem trošku ostrý, já to používám spíš jako to širšího toho. Vážený pán profesor, dovolte na záver jednu otázku. Ak aj vo svojej knihe píšete, aj vo vašej prednáške zaznelo, že ľudský mozog nie je naprogramovaný, ak môžem použiť tento termín, na hľadanie pravdy, ale jeho zmyslom je zabezpečiť naše prežitie. Nevnímate potom civilizáciu ako pokus človeka prekonať vlastný mozog? Já si myslím, že civilizace je tady, aby člověk se nepřekonal, ale aby se vyrovnal s tím, že má frontální lalok. To je prostě ta úžasná dynamika, která dělá každýho z nás člověkem. A abych byl úplně filozofický, já si myslím, že my jsme produkt samozřejmě vesmíru, asi to každý z nás bude souhlasit. A já si myslím, že nás ten vesmír vytvořil proto, aby si sám rozuměl. Přemýšlíme o tom. My jsme část toho vesmíru, velice intimní a chceme, aby ten vesmír, což jsme my, poněvadž ten vesmír je v nás a my v něm, abychom si sami sobě líp rozuměli. Takže doufejme, že to bude, že to dopadne dobře. A děkuji ještě jednou. A já jsem jako lékař, pokud smím být smělý, jsem viděl, že za rohem jsou nějaké skleničky a tuším, že tam je nějaké víno, takže jestli smím usurpovat vaší roli, takže s rukou lékaře doporučuji aspoň 2 deci dobrého vína, což tady určitě najdeme, že jo? Ano, tak. Samozřejmě. Vážené dámy, vážení páni, chcem sa aj vo vašom mene, aj v mojom osobne, pán profesor, poďakovať za tieto mierne depresívne, ale aj povzbudzujúce slova. Toto boli, dámy a páni, dialógy o myslení a budúcnosti. Toto bol prvý ročník, verím, že sa v podobnej zostave a s ďalšími zaujímavými hostimi v Košiciach stretneme aj v budúcnosti. Ďakujem pekne, že ste prišli, vážime si to a dovidenia čoskoro.